Muzeum Hlučínska si v těchto dnech připomíná akademického malíře Václava Aleše Navrátila, který by v posledním dubnovém dnu oslavil narozeniny. Muzeum Hlučínska tak ve spolupráci s malířovou rodinou uspořádalo vernisáž výstavy s krásným názvem Václav Aleš Navrátil, malíř, který žil rád v Hlučíně. Tato výstava vznikla jako nápad rodiny při vzpomínkách na svého otce, který tady v Hlučíně dlouho působil. Místo, kde jak nakonec ve spolupráci s Muzeem Hlučínska, s vedením se nám podařilo zařadit tu výstavu do nějakého programu. No a pak už nasledovaly takové ty automatické povinné kroky, jak dosáhnout toho, aby obrazů na výstavu bylo co nejvíc, aby se vybrali ty, které nějakým způsobem prezentují Hlučín, okolí, to prostředí, kde otec žil a kde otec i maloval. Jeho tvorba se dotýká i naší oblasti, ale i jeho pobytu ve Francii a k zhlédnutí je tak spoustu zajímavých děl. Pokud jde o techniku, tak je to zpravidla oleomalba anebo perokresby. Nachází se zde okolo 40 obrazů, které muzeu převážně zapůjčila rodina. Řada obrazů vznikla tady z okolí. Co se týče obrazu, který já osobně mám k němu, nebo ke kterému mám já takový vztah, i ryze osobně je obraz, který je na začátku výstavy z roku 1946. Je to absolventský obraz otce na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Při slavnostním otevření se sešlo spoustu příznivců umění. Výstavu zahájil blokem písní pan Igor Jelínek, ale nechyběla ani reprodukce proslovu zesnulého autora. První, co jsem maloval, tak to bylo tu neutrální tintu v jedné barvě nebo kobaltem, abych viděl jenom ty formy té krajiny. No, já jsem teďka najednou žasnul, co malířně je, že to není omalovat obrázky, že to je něco jiného, že to je tvořit před přírodou a zjednodušit a vytvořit z toho, jak to vidím. Na svého přítele zavzpomínal i akademický malíř pan Josef Ondráček. Součástí výstavy je i podrobný životopis malíře. Navštívit ji zde můžete až do 7. června. Z Hlučína Markéta Jeníková. Je ta zájem o krajinu, ale je pořád...